Je vás tady jak zrzavých brabenců, z toho máme radost samozřejmě. Co je novýho? Tišnově? U nás teda úplně všechno. Já už jezdím po republice jako maňásek docela dlouho, ale dneska historicky úplně poprvé neuvidíte na pódiu hudební nástroj v klávesi. To znamená, že neuvidíte ani živýho muzikanta, neuvidíte ani mrtvýho muzikanta, místo něj vozím tohle, to je plechový muzikant. Má řadu výhod, nemá rodí, nedržkuje, zabere mít místa v autě a zahraje vždycky přesně. A historicky úplně poprvé neuvidíte na pódium dva chlapy, protože jsem vždycky dělal s chlapama, ale plešou na ženskou. Já jsem zvažoval, s kým bych přijel do Tišnova, říkal jsem si, to bych chtělo nějakou hvězdu, nějakou star. Pak jsem si říkal, to je málo, to bych chtělo superstar, a proto přijela Šárka Vaňková. Krásný dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Vždycky Šárku musím včas zabrzdit, pak už to nejde. Už jsem jí také radil, když se rozpovídá, aby si dala k puse pletací dráty a než dokecá márolák. No, my jsme přijeli s pořadem, ve kterém máme nějaké písničky. Ty písničky bohužel nejsou k tanci. Bohužel říkám, protože tanec je zdravý, odbourává celulitídu. To je taková ta věc, co mají pouze ženy vzadu. To jako na prdeli. Chlapi to nemají, protože je to pěkně hnusný. Na druhou stranu teda se vyhneme situacím, kterou jsem zažil na jednom plesu, kdy přišel pán, úplně ožralý ke slečně, a říkal jí, slečno, nešla byste tancovat? A ona docela jo, tak jdi ty vole, já si nemám kam sednout. Tady nehrozí, že sedíte úplně všichni. No a ty písničky, které máme spolu, tak ty jsou takzvaně na half playback. A nás je teď, aby jsme velmi stručně vysvětlili, co je to half playback. Přesně tak, je jenom pár možností. Asi dám kafe, to stihnu. Vám to teda vysvětlím sama. Je zkrátka jenom pár možností. Buď to hraje kapela a nikdo nespívá, nebo někdo zpívá a žádná kapela nehraje, nebo hraje kapela a někdo zpívá, no a nebo se pustí ten zmiňovaný minidisk, čili half playback, a zpívá se doopravdy vlastně už do předem nahrané muziky. Akorát to má jenom takovou maličkatou nevýhodu, že by si někdo mohl myslet, že je to playback. Že se to zpívání vlastně jenom jakoby předstírá. No, to se dá zachránit, že se zpívá třeba úplně z prdě, falešně. No, nebo se změní text proti originálu a je to... No, to je pravda. A můžou zpívat taky dva, protože ze dvou se to lépe táhne. No, jenže to jsem historicky nikdy neskoušel, z toho mám trošku obavy. Ne, neboj si, to chytíš, protože naštěstí platí takový to známý pravidlo, co Čech, to muzikant. Co? Co Čech, to muzikant, víš? Já. Tak. Tak jo, pohodně, něco si zaspíváme a to nějaké počkej, ale... Co? Já jsem to takhle nemyslela. Ty jsi nemyslela ty hlači? No ne. Jak se máš vyžvejknout, já jsem jasnou vědec. Prostě, sundej si to a něco si na úvod zaspíváme, radši. Co? Že si něco zaspíváme. No tak dobře, tak co to bude za písničku? No tak třeba tento song. No? To je jaký song? No přece, tento song. Dámy a pánové, uslyšíte tento song. To čučíte, co? Tento song je totiž název písničky, kterou zpívá Miroš Birka a Magdalena Šalamounová. Ano, jasný, jasný, dobrý večer. Dobrý večer. Všetci sa ma pýtali, prečo má v písničkách babí, ktoré nikto nepozná. Predtým to bola Marta, teraz Magdalena, že Šalamounová. Dávaj v nohy, pobežili na kmo. Tento song, čo práve hrá, bere krídla všetky rozlá. Tento song, čo práve hrá, bere krídla všetky rozlá. Stačí pásty listých vied, ktoré nechcú žiť. Pěseň o nás dvoch, já i teraz ty. Tento song, co právě zní, všechny struny rozezní. Tento song, co právě zní, všechny struny rozezní. Samozřejmě. Suchý dešť a horký vlás, smutek mizí vás, že si ke mně přijde.
Říká dobře, dobře, protože on už u nás vlastně žije docela dost dlouho. Dobře, no, ale takhle. No ale, hele, třeba teď zase bylo nějaký valný zasedání OSN, asi kvůli té Sýrii, jak se to tam furt mele. A generální tajemník Pan Ki-moon nechal hlasovat o rezoluci, který stát na světě jsou největší dementi. Takže v sále 15 vteřin hrobový ticho. Pak si jeden stoupnul a řekl, no a co, ale pesničky, hada, máme pěkné, ne? Počkej, ono by to takhle mohlo trošičku vypadat, že my nemáme Slováky rádi. Ježiš, to nechraň Bůh, to ne. No to chraň Bůh, teda my je rádi máme a vlastně proto jsme začali takhle mezinárodně. Ano, ano, ale měli bychom být světový, že jo? Chápu, že tohle nikdo nepozná, to je jasný, ale já, když jsem byl malej, frčela kapela, tvořili tři bráchové, jeden se jmenoval Morris, jeden Robin, třetí nevím, ale už stejně zemřel. Příjmení mají Gib, založili kapelu Bee Gees, takovýhle vlasy, takovýhle fousy. Nikdo z nás nemládne, koukal jsem na internet, Robin vypadá nějak takhle, takže Bee Gees. Uchylka, to je v pohodě. No, no dobře, dejme tomu, ale já se potom musím převlíkat do tady těch strašných věcí a musím teda, pánové, uznat, že vám ty fousy vůbec nezávidím, protože to strašně kouše. Statisticky se holej víc ženský. Kdyby se ženský neholili, on by se ten rozdíl rychle setřel. Nohy jak laně. Křivý a chlupatý. Tyvo, to je dneska den, já bych nejradši skočil držkou do zdi, opravdu. Za trest hlídat příjezdovou silnici v místě bydliště. Silnici, kde auto projede ve středu a v dubnu. Měsíc svítí jak debil. Na
Mám jít na měsíc na školení, ani nevím, jak se tam dostanu. Musím se líp neučit. No ty vole, tak ty to schytáš za všechny, co tady nikdy nejeli, vole. Tak, zastavíme vozidílko, ano. Mě nevidí kretén, vole. Zastavte, vole! Vypněte světla motor. Vystupte z vozidla, ano. Připravte si občanský průkaz, řidičský průkaz, zelenou kartu, tedy pojištění od vozidla. Ale, komisaři! Ale, povolte. Doklady, rychle. Já tady nemám jenom vás, tak... Ty dámy lidí by tady asi dlouho čekali, co? Jestli chcete být ústnatá, tak to budeme řešit jinde, ano? Pojedeme k nám nebo rovnou na záchytku. Já to můžu vzít jako jednání pod vlivem marihulany a uvidíme. Mě tady nebude nějaká blondýna snižovat důležitost mojí práce. No, my jsme opravdu dvojka, to ti povím. Blondýna a policajt! Už to někdy... No Jarmilo, já jsem ti říkal, jsem v práci, tak nemůžu brát ohled ani na manželku. Tak... Dobrý, ale já jsem ti přinesla nečeřit, jak tady. Jsem nemohl vědět, tak se nezlob teda. Kdo má důvod se zlobit, jsem já po včerejšku. No počkej, to tady teďko, jako snad nebudeme rozebírat. No to nebudem teda, aby chodil na kožní s vyrážkou takhle, ty vole. Doktorka mě zahlídla a hned ajajajajajajaj. Kdy prý jste se doma naposledy šmajchlovali? A říkám, já nevím, jsem furt v práci. Musel zavolat domů, tak prý si zavolejte, tak já blbec ještě volám. No, kdy jsme se naposledy muchlovali? A kdy volá? No, tak promiň, no. To by nestačilo, co s náma dělá náčelník. No, co pak? No, idioty z nás dělá. No, to snad ne. Prý lidi si z nás dělají srandu, furt, jak to vždycky bývávalo, tak zítra v 6 hodin všichni povinně u Národního divadla jdeme na Figarovu svatbu. Jo, počkej, proto ty jsi scháněl ty broušený skleničky a Mirtu do klopy? Na když jdu na svatbu, tak nemůžu jít s prázdnýma rukama. Prostě. Musím mít nějakou pozornost. Náčelník přišel, tak nám servoval ty Mirty, rozdupal, že zde debilama nikam nejde. Prosím, že tam když šel na Labutí jezero, tak sám přišel v holinkách s taškou tvrdých rohlíků. Ano. A ještě ty keci, proč chodí takhle po špičkách? Já říkám, no to je Labutí jezero. Jo, jak je tam nasráno od těch holinkách. A proč tak ten náměstek, jo, ten Slovák, proč tak revu? Já říkám, no opera. Já nějaké operovali, těž jsem revu. A dneska mě poslali přes celou Prahu tramvají vyšetřovat do uhelných skladů nějakou rozkrádačku ve velkým tamhle. Jo. Co jo? Sjela tramvají v pravý poledne? Přes celou Prahu někdy? To je jak namoklý cirkus, když jede. V těch přečce všichni v silonu, tady ty drny. Na Karláku přistoupila ženská s miminem, tam si sedla na ty invalidy a především začne kojit dítě v tramvaji. No máně, mimino, žihadlo, léno. Dítě zvolo jak protržený a ona ještě bumbej, nebo ti to pan policajt vypije. A dítě furt pak se teda přicuclo, udělalo a zase a říkám, chlapče, tak se rozmysli, já přejíždím třetí stanici. No ale přijedu k uhelným skladům, sednu si tam na lavičku, měl jsem svačinu, ale a za mnou v křoví slyším, ne, nedávej ho tam. Já už ho tam šoupnu. No tak jo, tak ho tam šoupni, ale pomalinku, už je tam. Tak já rozvrnu křoví, tyhle bába s dětkem pochovává kocoura. Skladu, chytnu za kliku, zamčenou, říkám, jo, tak oni jsou vevnitř, zloději. A jsem vykop dveře na první dobrou, pá. Tak mi je dali zaplatit, protože šli na obchůzku a nenapsali to. Pak tam najdu 75-letýho dědu s takovou velkou taškou, jako máš ty. Tam si dal 3 kousky uhlí, 1 briketu. A říkám, tak to je to rozkrádání ve velkým, jo. Si příště dělejte prdel z pastelíny, než nás zavoláte. A děda prý, já nekradu, to mám pro pejska. Cože, pro pejska? Já jsem říkal pro pejska, a on, no, pro pejska. A když mu to nebude chutnat, tak to hodím do kamen. Cože?
jsem opustil, já nebudu dělat plakárnu 75 lety Moděrovi. Jistě. A za to, že jsem opustil, tak mi dali za trest hlídat příjezdovou silnici v místě bydliště. Jsme oddělení teda, místo aby jsme drželi pohromadě. Včera jsme dělali IQ testy a jsme jenom tři, který jsou IQ negativní. Tak to ti gratuluju. Kulka, no vidíš, a ty jsi z toho měl takový nervy. No, takovou sračku, no, já jsem nechrápal tři. Počkej, takže se ani nepotřeboval podvádět. Ne. Víš, jak jsem ti své nela ty otázky dopředu. Ne, ne, jsou v šupliku zamčený, ani jsem na to nekouk. Jako použil jsem tvoje nápovědy, to jo. Já, a jaký? No tam bylo, jak se křestní jmenoval Hitler, to jsem napsal Heil teda. Pak tam bylo... Jak dlouho trvá let do New Yorku cca? To byl chyták, že tam lítá ČSA, že jo? No, ale chtěl jsem to mít na minuty, vi? Tak říkám, já se spustila krev z nosu, můžu na záchod? Jo, běžte. Tak mobil tajně sebou. Přijdu na hajzel, ty bude žádnej signál. Říkám, to je super, ty ve. Teď abych si zlomil rypák o futra. Na vedlejší kabinky. Ahoj, jak se máš? Já říkám, no bezvadně se mám. Co děláš večer? Říkám, nevím, končím v 6, pak mám volno. Nechceš jít ke mně na kafe, jsem sama doma. Říkám, mě to je jedno, kafe mi chutná, klidně. Počkej, já zavolám později, tady si chci nějaký hovado povídat. Ještě ty sedle, prosím tě. Jsem šel teda ven, abych madam nepřikáže. A vylezu ven a signál a hned ČSA. Policie České republiky, dobrý den. Jak dlouho trvali do New Yorku? Moment. Díky, tak jsem to napsal a nejrychlejší čas. Yeah. Jo, to jsem ti chtěla ještě říct. Dneska nám vzali kluka do zvláštní školy. Nekeci, když na to má hlavu a čtuduje. No. Spůl nebude blbej jako holka. A tak holka taky není blbá, když hraje šachy, viď? Pičky, ona hraje šachy? No včera psala táhnu na E55. Jo! Já mám hlad, že cítím, že žeru sám sebe úplně. Tady už dneska nic nepojede asi, viď? No to určitě ne, tak na začátku je zákaz vjezdu a stejně je to slepá ulice. Ty jsi jela do zákazu vjezdu? Čeho, tak to jsou dva body 500, nebo ti dám pěstí, jako. Prosím? A co si myslíš, jako na mě pošle tejhle John inspekci a já půjdu bez výsluhy? No, počkej, to si mi děláš srandu, tak jako já ti přinesu večeře až sem a ty jsi tam někde zprostej, to teda jako pardon. No, tak já ti dám malou jenom. No, to je opravdu výborný, no, od tebe strašně hodně, děkuju. Co to je? Hovado na motorce bez světla, ty vole, dělej za ním. Dělej, řídím já. No ne, řídím já. A já řídím. Ne, řídím já, je to moje auto. No, tak já tě ho zabavuju za ten zákaz vjezdu. Prosím, okej, okay, no tak já dám večeři psu. Ale tak řídíme oba, prosím tě, sedni si mi na klín. Jo, okej, okay, tak jo. Dělej, já šlapu plyn, ty brzdu. Tak jo, a já řadím 1, 2, 3 a ty ten zbytek, no, jo? No tak už ale na startu, já už ho ani nevidím. Jo. Dobrý, povol ruční. Jo. Povolí. Jo. Počkej, tohle není ruční. No ty seš ale prase! Jak říkala Šárka na začátku, že ze dvou se to lépe táhne, tak radši dáme další duet, další písničku. Už seš? No, to jsi se ptal už před představením, prosím tě, běž na pánskej. Děkuju. Já myslel oblečená, ale... Jo, aha, tak ještě chvilku. Jako včera. Jo, já počkám. Čekáš dlouho? Ne. Tak už. Tak jak jsme vám už říkali, tak opravdu máme Slováky rádi, ne, že ne? A vlastně proto jsme se rozhodli, že vám zaspíváme ještě jeden československý duet. No a od nás bude zpívat Jarek Lávica a od sousedů Jana Kiršner. Zůst smrti na orloví,
Je láska možná které jsou, řekněme, nevysvětlitelné, jako třeba UFO. Nebo IFA, takový nákladňák hnusnej, taky nevysvětlitelný. Taky jste určitě slyšeli o věcech, které jsou zkrátka mezi nebem a zemí, jako různí léčitelé, astrologové, no a nebo třeba věštci. A my vám teď ukážeme, jak by to mohlo chodit v takový ezoterický televizi. Volejte věštce a ezoterickou televizi. Ty vole, tak zele. Já už se na tu trávu asi starej, ty vole. Včera jsem myslel, že neusnu ani. A ono je možný, že jsem pak vyhulil koberec před síni, vole. Jseš taky nějaká jeta, slyším. Ty krabe. Jsi se ožrala někde, viď? No, nečekaně, no znáš to. Ty vole, to je účes, který žije, ty vole. Chlastu, jo? Co? Chlast z tebe udělá úplně jinýho člověka. A ten jiný člověk se chce taky ožrat. Jo. Se to nahromadí. Tady asi za 20 vteřin jdeme ven, jo, abys věděla. Čo, ty vole! Čau! Se stěhuje železářtí modrota, ty vole. Tady chceš ochutnat? Tam si dovolil ze zahrádky. Jo. Bacha, je to síla, ale bacha, bacha. Se tam nastříhal nechty trošku. Z nohy. Bacha, jdeme ven. Hezký dobrý večer, vážení televizní diváci. Vítejte u dalšího vysílání naší ezoterické televize. Jsme pořad, který nahlíží do vaší budoucnosti. Pokud vás cokoliv zajímá z vaší budoucnosti, já nevím, jak se oženit, jak se vdát, kolik mít dětí, na jakou školu děti dát, jaká čísla vsadit ve sportce, no to je píčovina, ty zkoušky. Ale cokoliv z vaší budoucnosti, zavolejte k nám, s vašimi problémy si my dva rozhodně víme rady. My dva jsme totiž věštci. Vedle mě sedí Sibyl. Dobrý večer. Já jsem Konstantin. Tohle to svítí jak kráva. To mám od tebe. No to já od tebe, bo já měl na polštáři brouky jak německý helmy. Zatímco Sibyl věští z kávové sedliny neboli z logru a také z karet, já věštím z virgulí a z koulí, z koule, z epy. A také moje specializace je automatická kresba, určitě na ní dnes dojde. Moje volačka je 336, Sibyl má 337. Debilní slovo. Tak, za jednu minutu, kterou provoláte, dáte pouze 150 korun, za další započatou 250 korun. Volat mohou všichni diváci starší 18 let. Ale také jsme pořad, který vám pomůže koupit řadu důležitých věcí. Jako jsou nejrůznější CD, DVD, antialergické deky, keramické nože, anebo sada hrnců, ve kterých vám dojde svíčkování cestou na chalupu. Pokud zavoláte jako třetí v pořadí, dostanete úplně zdarma nůž s perletěvou scénkou s portrétem buď Milana Chladila, anebo Ivety Simonové. Pokud zavoláte jako první v pořadí, dostanete zdarma CD Mike'a Oldfielda Moonlight Shadow, kterou v české verzi naspívala Eva Pilarová s názvem Mami Shadow. Tak. Přesně.
přesně tak, takže zlatíčka. Zlatíčka, volejte, vytáčejte nás. Opravdu jakýkoliv dotaz týkající se vaší, my doufáme, světlé budoucnosti, nás skutečně velice zajímá. Tak. Ty vole, čují na to někdo? Dentil. Ty krása! Se by srolovali fusekle v bodě. No ale už vidím do budoucnosti. 3D Dolby Stereo. Tak. Tak nás vytáčejte, včera jste nás vytáčeli celý večer. Prý máme někoho na telefonu, pojďme s ním do studia. Halo, halo, Ještci? No, dobrý večer, Jiřina. Dobrý večer. Já bych chtěla mluvit ze Sibyl. Tak já vás spojím se Sibyl. Říkám ze Sibyl, ne s váma. Jdi do prdele, ty. Jiřinko, hovořte, chci vás zdravit. Ahojte, Sibyl. Tenhle ten týden máte službu v domě. A o víkendu jste nevytřela chodbu, tak se koukněte do logru, kdybyste to tak asi uklidila. Tak to bylo omyl a my čekáme další. Ti nám pomil, ty čuzo. Už minulý týden jsme uklízeli za tebe. Hele, povol. Povol, tohle je minulost, do tý nevidíme. Jestli vás zajímá, jestli jsi byl uklidí minulý týden, tak to náhodou víme. Ne. Jestli vás zajímá budoucnost, to je za 150 minutu a zcela zdarma a výjimečně víme, že ne. Tam vidí u vás, ty. Tak, tady máme někoho dalšího, pojďme na to. Halo, Věštci. Dobrý den, tady je František. Dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat na mojí práci, jestli ještě za 5 let budu dělat, protože je to práce, která mě baví a docela se zajímám, jestli... A tak doufejme, že o tom rozhodne přímá volba prezidenta, ale spíš ne, Václave. Děkuji. Prosím. František? Jo. Ty, jak to zkouší lejdák. Abych poznal, tyhle nemusím být věštec ani. Tak, prý máme někoho dalšího. Halo. Tak to vem ty, kurva. Dobrý den, je mi 7 let a chci se zeptat, jestli mě přines čas. Ano, samozřejmě. A to mimino pod náma taky. Ano, s oranžovým zobákem. A to holčičku, co má domovníčku, taky přines čas. Černobílej s dlouhýma ložičkama. Tak děkuji. Není za čas. Kluci, tak tomhle baráku nikdo nepíchá. Díka, mami. 7 let? To je generace, která bude platit na náš důchod? Se těším, až budeme žrát kameny, ty. Šílený, ty. Mě naši vždycky říkali, co vy jste za generaci, my když jsme bývali mladí, ty. Já z nich vždycky měl prdel, dneska to vidím. Jsou vychcaný o 4 let, ty smradiny. Jsem si hrál včera ze 4 letů neteří. Pojď si známa doktor, já jsem doktorka. No říkám, dobrý, co mám dělat? Dej mi 3 5. O tohle? Já to hulím 2 roky, oni to hulej na základce. Čekali nějaký báby na vnoučata, jedna prej, ten můj vnuk, to bude zahradník. On prej pěstuje nějaký květiny a pak je suší a kouří je s kamarádama. Druhá prej, ten můj bude lékař. Furt mi krade prášky, furt si něco píchá. Třetí prej, ten můj bude šofér. Včera si pol ručník touhledem, dal si ho na hlavu a řekl, babi, držu mu, teď to bude jízda. Nešilně, ale jako malej, ty vole. A byl vděčnej, když jsme tam lejeli k dědovi do Ostravy na výlet, že? A děda byl výborný, teda. Jo. No, já si pamatuju, jako 5 lety jsem mu skočil kolem krku a říkám, děda, já tě tak rád vidím. A táta říkal, že v Ostravě mluvíte sprostě a máte malou slovní zásobu. A děda, piču. Jo. Já bych začal machrovat, ne? Vždycky říkám, já když byl malý jako ty, maminka mi dala 5 korun a já vám ji přinesl chleb,
mléko, syr, maslo, lizatko a ještě mi zbylo na kolotoč. Dneska? Píčo, dneska mají všude kamery. Tak, tady máme někoho dalšího. Halo, halo. Tady Jirka. Chci se zeptat na mojí práci. Nebudeš to dělat, Václave. Splachovací ty vedy. Halo, halo? To je Konstantin. Ano, já jsem Konstantin. Vy jste věštec? Ano, já jsem věštec. Asi blbej, jinak by si dobře dověděl, že za váma řekl, že jsi pěkný kretek, ty vole. A, tady to vidím, ano, ano. Taky umím vůdu, tak mě neser. Tak, někdo další? Halo? Halo? Dobrý den, tady je Karel. Nebudeš to dělat, Václave. Prosím. To bude stačit ten průser, co má zase. A nějaký Čech byl v Americe a ve Washingtonu si točil Bílej dům a tam se válel nějaký bezdomovec a mazal si kus hovna na chleba. Prej vyběh Obama, takhle mu dal $100 a jděte se najíst a nedělejte tady ostudu. No a ten Čech, že to zkusí v Praze, že? Tak na Hradčanský náměstí, hovno, chleba, po vyběh Korel. A říká, prý, co tady děláte? On říká, no, nezaměstnaný, takhle živořím. A proč to mažete tak silně? Já! To bude reportér, příště bejde. No, no. Tak, tady máme někoho dalšího. Ano, je to tak? Halo? No, tady je Hanna. Já. Rok narození 1953. A chtěla jsem se zeptat na moje zdraví. A na syna, jestli mu to vyjde s tou slečnou. Dobře, Haničko, já tady vidím veliké problémy se srdcem. Ano. No, nemám problémy se srdcem. Vy máte úplně rozesranou třetí čakru, ty jak se nehádejte. Hanička, máme 58 let. A není přistoupím k otázce vašeho syna. Haničko, už mi vás ruka maluje. Tak to byla malá ukázka automatické kresby, ale teď k vám. Vám je 58 let, ale nicméně vašemu synovi to s tou slečnou určitě, určitě na 1000% vyjde. My budeme držet všechny palečky. Leda, že by mu to nevyšlo, tak si najde jinou, ale teď k vám. Vy nemáte problém mít jenom se srdíčkem, ale trošičku i s hlavou. Takže bych vám doporučovala jenom takovou velice zásadní věc. Vy si oblékněte pánský hubertus, do každé kapsy si vsuňte banán a okurku tak, aby vyčuhovali ven. Na hlavu si nasaďte červenou rádiovku, na každou nohu si obujte jinou botu, nejlépe třeba kozačku a sandál a vyražte si na takovou hodinkovou, tady vidím hodinu a půl, procházku po parku. Tak. Počkej, tak. Co jí pomůže na srdce, jo? Cože? Že půjde ven jak hovat, to jí pomůže na srdce. Nepomůže, ale každý si všimne blázna, který věří na věžce. Skarepa nebo vlou. Ty jsi nějaký logru, já se tím dělá rozpustný. A už stejně my jsme ve vysílání, hele. A prodali jsme 4 keramický nože. Všechno koupil ten frajer, co volal 3x. 25% slevu. Je, tak čau zatím. Čau. Já tady ještě uklidím, já už se těším, až se budu zhulit někam, tyhle. Já jsem včera objevil putiku, tam chodí jenom smažky. Víš, jak se zdraví ty toxíci? Nevím. Ahoj, jak se máš? Něco? Já tam včera seděl asi hodinu, oni měli na baru 5-litrovku plnou zmuchlaných 500. Tam přišel nějaký frajer, prej, a co tady máte? To je zápisní do soutěže, tam když hodíš 5 kg, tak se vlastně zapíšeš. No a když splníš 3 úkoly, tak si to celý odneseš. No on říká, počkej, jaký 3 úkoly? No prej, vychlastat lahev tekily na ex, vedle u sousedů Rottweilerovi vytrhnout zub. A opatrovejš přepíšla 80-letou starou panu. No frajer, jo, tak do toho jdu tyhle. Tak tam 5 dám zápisný. Vychlastal tu tekilu takovým fofrem, to jsem neviděl, ty ještě v té flašce udělal vír, aby to teklo rychleji. Pak šel na toho čokla, no ten Rottweiler mám zboural garáž, to jsem neviděl. Frajer přišel bude prokousaný bazouny přes tu pézovku a říká, prej, no ta bába s tím bolavým zubem je kde, vole. Mě to posral.
Nechci si dát předmést sobě. No, klidně. Jo. Tak já si to s tím zahulit. No, není to špatný, když má člověk 8 nohou, ty vole. Jo, to je super. Skvělý. Vezma. Tak děkujeme. Já jsem ráda, že vám teď můžu zaspívat i sama, protože letos už je to vlastně 8. rok od té doby, co skončila naše první řada Superstar. Kolik? A 8. 8 let? A léta běží. No a od té doby zpívám a když jsem dostala nabídku do muzikálu, tak jsem ji hrozně ráda přijala. No a právě tam jsme se tenkrát potkali se s Dendou. Ten první muzikál, ve kterém jsme spolu hráli, tak to byla krásná Angelika. Angelika, tam jsem hrál Eunucha. No počkej, ale pak jsme se přece potkávali ještě v jednom muzikálu, to byl Baron Prášil. Baron Prášil, tam jsem hrál Eunucha. Si na mě někdo zased, to není možné. Počkej, to snad ne, protože ty jsi tam byl ještě úplně úžasný v roli psychiatra, ale vlastně nicméně tam vznikl ten nápad, že bychom mohli spolupracovat. Já jsem za to hrozně ráda, určitě sami všichni vidíte proč. A tak bych vám teď chtěla zaspívat krásnou písničku od úžasné zpěvačky Věry Špinarové. Ta písnička je z nádherného a známého filmu Tenkrát na západě. Počkej. Tenkrát na západě, to je filmová hudba, kterou napsal Ital, který se zabývá skládáním filmové hudby. Jmenuje se Ennio Morricone. Víš, jak se ta písnička jmenuje v originálu? No, tak ty jo, to jsi mě překvapil, to teda nevím. No. To jsem se taky překvapil. A taky ne. Dobře, ale vy určitě všichni víte, že ta písnička se jmenuje Jednoho dne se vrátíš. Mám už tvář svých, to léta mážou. S prázdnem slůvek tvých chci sotva v písních. Stále to já myslím, že kdyby dneska dělal harapes zvedačku s tou špinavou, tak vzadu dopadne stejně. Dneska, když jsme sem za váma jeli, tak mi Zdenda říkal takový vtip, doufám teda, že ho nebudete znát, je kde dětská psycholožka po parku, po hřišti a všimli se takový skupinky dětí, která se tam pořád s něčím nahání, pořád tam tak různě pobíhá a na druhé straně si všimne chlapečka, který pořád jenom stojí sám na jednom místě a nikdo si ho nevšímá. No ona teda chce zužitkovat to, co se naučila na výšce a jde za chlapečkem a říká mu, chlapečku, prosím tě, proč ty seš tady takhle sám, proč neběháš s ostatníma dětma? On se mi tak podívá a říká, no protože jsem brankář, ty krávo! No ale není to vůbec nic proti tomu, co by se všechno mohlo stát v manželský psychologický poradně. Ale kam jsem to? Já zase přijdu pozdě do práce, ty vole. Už po třetí tenhle týden. Ono se to tam beze mě taky neposere, ale... Byla skleroza je matka turistiky.
Třetí tenhle týden, co mi sem takhle někdo vlítne. Já jsem odsaď odstěhu, já to nemám zapotřebí. Pardon, byste se aspoň na něco zeptala teda, ale jestli včera vlítla ženská, ta se nezeptala na nic. Já jsem si tamhle čet noviny, než jsem se rozkoukal, tak ona si odložila dole úplně všechno. Tady si sedla na židli takhle. Ježišmarja, vejš? A ona takhle? Ne, vejš. Tak? Ne, gynekologie je vejš. Pardon, Čeněk. Jechová, dobrý den. Dobrý den. Co vás trápí, že jste sem takhle vlítla jak podbrzděný rychlík? To je otázka. To je můj debil! Pane doktore. Pořád někde poletuje. Když není v práci, tak je v hospodě. Když není v hospodě, no tak jde třeba někam na fotbálek, že jo? Já jsem ani netušila, jak často se nějaký blbej fotbal hraje. Ovšem nalitej. Nalitej je denně. Denně. Ano. A je hrubý na vás. No to by si mohl dovolit! Na mojí maminku. Já si spalit. Pane doktore, minulý týden přijel a než si stačila zout před síni boty, ano. Tak ten debil říká, je, maminko, do prdele, najednou jste přijela. No, a ona chudák, no, na moc dlouho ne, děti, abych se vám neomrzela. A ten idiot říká, no ale kofíčko si dáte, ne? To není vtipný, ne? To dopadla ještě docela dobře teda. No, kamarád nastupoval k policii a oni se ho ptali, a co byste tak u nás chtěl dělat? On říká, já bych chtěl dělat politiky a vládní činitel. Ochranná služba? To je to nejtěžší, co tady máme. Tam musíte být připraveni úplně na všechno. On říká, já jsem připravený na všechno. Opravdu? Ano. V tom případě tady je moje služební zblanč. Běžte vedle, sedí tam vaše tchýně a zastřelujte. Počkejte, ale on jí nezastřelil, že ne? Ne, no. Oni mu dali slepý náboje, tak jí utřískal židlí. No, ale pane doktore, ten můj a tyho blbý nápady, když má dvojku v žíle. Prosím? No když je nalitej. Jo, tak to... Předevčírem přišel domů ve tři ráno a vzbudil mě tím, že se na mě smál mými zuby. Tak máte mít oddělení skleničky, když nemáte oddělení ložnice. A co nevěra nějaká, je taky něco? No, není to tak dlouho, co domů přišel ve 23.00. Ježiš, to je skoro 11 hodin. Skoro. A byl výjimečně střízlivý. No, že se zdržel v práci a že probírali plán na další kvartál. A já říkám, no jasně, Supermane. A budeš něco večeřet, Supermane? A on, proč mi pořád říkáš Supermane? No. No, protože jenom Superman nosí slipy přes kalhoty. Ale prosím vás. Prosím vás, to přece nic neznamená. Slipy přes... Ha! Třeba byli v podnikovém bazénu, zapomněl si je vzít, tak si je vzal dodatečně. Já to dělám taky. Prosím vás, to není inflagranty, z toho bych nic nedělal. Já jsem tady zažil a slyšel takové věci, proti tomu slipy přes kalhoty, to je nic. Včera zrovna, no to ani nebudu. Ale jo, kámoš říká, dlouho jsme si neviděli, přijď ke mně v 8, pokecám. A říkám, jasně, 19.59, stojím za dveřmi, 20.00, ding ding. Spuštěj. Ding ding. Nic. 32 minut, nic. Ding ding, ding minus druhý, stojí ta baterka už, ding ding. Odevřel mi za 57 minut, idiot. V županu takhle z něj stříkal u mastek a říká, promiň, že jdu až teď. Já jsem dával kamarádce hofmanský kapky a říkám, ty vole, ještě ti kouká Hofman, vole. Dneska ráno leží ve vaně zvonek. Říkám, on mi to chce vrátit, tak jsem vylít z vany, já byl u dveří za 15 vteřin. Po cestě župan, hop, odevřu, pošťačka. Ta dostala záchvat smíchu, že se skutálela o patroniž i s těma rekomandama. A já říkám, prosím vás, chodíte ke mně 15 let, tak jako v županu jste mě viděla, ne? A ona, to jo. Ale ještě jsem neviděla župan zapnutý na jednu kouli. A minulý týden, ne,
Minulý týden jsem se nečekaně ožral s kamarádem. Kamarád si šel doma umejt ruce, protože cestou někde třikrát upad. V koupelně ženská vohnutá do vany měla si hlavu, dole na sobě nic, tak využil situace a dvakrát. Přišel do kuchyně, tam seděla manželka. Jde v koupelně a ona přijela maminka. Ježiši Kriste! A on říká tvoje a ona ne tvoje. Pane Bože! To jsou tragédie, tohle. Slipit se stalo. Co víme o partnerských a manželských problémech, navzdory všem výzkumům, podle kterých třeba nejhorší matky jsou ajťačky. Ano, jsou ženy, které dělají na počítačích. Ajťačky to je nejhorší matka, protože přijde domů z práce a neví, jestli má děti uložit nebo uložit jako. Nejhorší partnerka pro život vůbec je učitelka. To je to nejhorší, co chlap doma může mít. Jenom učitelka je schopná v posteli v nejlepším říct, hele, tak dovnitř nebo ven, ale nelítej mi tady. A navzdory všem takovým výzkumům a navzdory všem poznatkům se příští týden co? Žení. Je, ale to musíte být hrozně šťastný. To musím. Lidi si neuvědomují, že za partnerský krize můžou vždycky oba. Ale ano, samozřejmě s tím, já souhlasím s tím. Jak ta ženská, tak ta tchýně, prosím. To byla, že to mám. Jasně, já jsem úplně... Lítám jako blázen. Cože, počkejte, co to máte, vy nejste manželská poradna? Ne, já jsem volič, tak jsem si doma nůžky, proto jsem nechal dveře do kořán. Poradna je přes chodbu hned naproti, tam jenom čuknete. Oni vám hned odevřou, já nejsem poradná, já jsem volič. Aha, tak děkuju a nashledanou. Prosím. Haló? Vás můžu vás pojím ostří? Nemůžu, už je v prdeli. Já jsem vole, odsud odstěhuji, já tohle nemám zapotřebí, takovýhle blázinec, ty vole, to není barák, to je Cvokhaus, ty vole. Včera ten magor ze druhýho, prosím tě, ty seš holič, máš konexe, sežeň mi AIDS. Říkám, na co? Ode mě se nakazí stará, od starý soused, od souseda sousedka, od sousedky domovník, od domovníka domovnice a ty svině, já to přeju. Pak potkám domovníka v hospodě, jak tam něco píše s vyplazeným jazykem. Říkám, co to píšeš, Václave? Píšu si dopis. Říkám, co píšeš hezkýho? Nevím, mě to přijde až ve středu. Ty. Nemáš něco o bláznech? To by se vysloveně hodilo. No to víš, že mám. A vysloveně mě napadá snad jenom jedna jediná písnička. Je teda už trošičku starší, ale to určitě nevadí. No a naspívala jí Marie Rotrová a Pavel Bobek. Pavel Bobek, to je anglicky Paul Little Shit. Když to chceš říct americkou angličtinu, tak je to Paul Little Shit. Jo, dobrý. No a ta písnička se jmenuje S tím bláznem si nic nezačínej. Když odchází přede mě, co řeči zase zítra uslyšíš, nemůžeš být a jsi právě teď, že cítím blíž a blíž. Já naštěstí jsem už dospělá a lásku člověk stěží tak a tak si málo všímám, když zkušení a pohří. Thank you.
a když někdo odchází, tak by měl zase někdo přijít. No a v jeden čas bylo takovým docela dobrým zvykem říkat, že možná přijde i kouzelník. Ale v jakém bude stavu, to netuším. No to já tuším. Já jsem se nečekaně ožral tak, že ani ta hůl nestíhala. No? Ale proč? Protoč. Dneska na mě házeli šutráky v Mutěnicích. Já jsem tam postavil stan, napsal jsem na něj Zázraky století. Přišli lidi a říkám, dámy a pánové, budu potřebovat dva dobrovolníky. Nejlépe nějak poškozené. Tam seděl frajer v oberlích, jednu nohu do té, druhá nešla přečíst. A hned já říkám, tak za paravan. Ještě někdo? A druhý, já mám baba dobře řeči, říkám, tak za paravan. A teď uvidíte věci nevídané, uslyšíte věci neslýchané. Ty s těma berlema hoď berle ke mně. Ale přivítli berle, báby se začaly křižovat. To je vole zázrak. Koktavej promluv. Ten bébé z berlí upad. Už lítali šutráky. Takže Mutěnice si škrtni, tam nemůžeme do smrti vystupovat. Jo, to je opravdu výborný. Hele, já bych se divila, kdyby dneska přišel někdo po tom, co jsi předváděl minule. Co jsem předváděl minule? No tak za prvý myslím, nahý svazování asistentkou. Ne, to bylo svazování asistentkou nahoře bez. No jo, jenomže ta tvoje asistentka byla zástupkyně ředitelky. Ano. A to představení bylo pro žáky prvního stupně. Pro druháčky. A co jsem měl dělat, když jsem dětem řekl, že vyčaruju, co chtějí, a oni chtěli vidět kozu. Jsem se z toho musel nějak vylhat. Takže jsem si musel vzít paní zástupkyni, protože paní ředitelka měla prsa jak podebranou husí kůži. Paní zástupkyně měla pošapku. Pošapku. A tu, když rozepla, to by potřebovala až pupku. Co ti ještě vadí? No pak mi ještě vadily třeba ty holuby, co nepřežily to tvoje čáry máry. Holuby jsou státní zakázka. Počkej, jako jak státní zakázka? No protože pražský magistrát. Jsiš magistrát? No to je jedno. Tak si stěžovali, že holuby v Praze serou na památky. Že od Petřína přiletí stádo třeba 400 holubů. To je potenciálně půlka, to je 200 prdelí takhle, to je avie hoven na teď. Tak mě poprosili, abych je zlikvidoval. Tak mám bedínku, tam se jich vejde 26, propíchám to mečem a zapálím a řeknu, kouzlo nevyšlo. A dostávám prachy na rekvizity. Myslíš ten trapný pomínek, chce zadat mu drahej? Ne, tebe myslím. Ty seš rekvizita, tebe by si nemohl dovolit ani kaprfilt. Proč jako? Proč? Tyve zálipnická řekne sněhové, tyve, tak ono jde koupí si třetí kožich za rok, tyve. Ten poslední za 95 000 po slevě, tyve, to musel být perverzián minimálně. Neřvi, neříká se perverzián, ale perzián. Hlavně to nebyl perzián, ale byl to skup. No, těch muselo být. Skunk! Jo, já jsem tě blbě rozuměl. A Vohýnek není trapnej. Vohýnek je jediný, který je homologovaný do uzavřených prostor. S tím mě nevyhodí ani z Národního divadla. Na rozdíl od tebe poslouchá na slovo, ale... Pusta nebo peceš, ale... Láska. Majzlo. Ale! Já! To z toho jsem vždycky úplně vyndanej. Ty
Krásný, no. Akorát to má jednu nevýhodu, víš. Co? Protože v Národním divadle na tebe nikdo nečeká. Hele, já se divím, proč ty nemůžeš dělat něco jako... něco normálního. Proč musíš dělat zrovna kouzelníka, když ti to vůbec nejde? Jaký čumíš na vaření s Italem a nejde ti to? No, vaříš hnusně, nedá se to žrát. Jasně. A ty taky pořád koukáš na porno. Hele. Porno nebo nosíš ty? Ona přitáhne 4hodinový porno, na to nevydrží čumět ani muflon. 4 hodiny, tam, ven, ze zora, ze spoda. Říká, pojď už chrápat, proboha tě prosím. Počkej do konce. Jestli se vemu. Mě zajímá, jak to dopadne, no. Já ti řeknu, proč dělám kouzelníka. Já ti to povím. To mě tak zajímá. Za všechno může toto. Co to jako má být? Jo, je kolo z vejtřasky asi. To je kouzelnická hůlka a crndr. Ten dostal můj pradědeček od slavného Harry Houdiniho. Jo, takže proto ty jezdíš jako mistr Hulíny. Hulíny? Že to je podobný jako Houdini. No mě je to lepší, než jsem 4 roky jezdil jako chcel do mandolíny. Ale ta hůlka je zajímavá tím, že je opravdu kouzelná. Jo. Akorát musíš vidět, na který zaklínadlo slyší. A když ho víš, tak ti splní, co chceš. Co chceš. Pradědeček na to jednou přišel. Jenže byl nasranej a pak už si nespomněl, co řekl. Ale něco řekl, ukázal na prababu, ta zmizela a už ji nikdy nikdo neviděl. Počkej, ale... Pak? Ale ty jsi mi přece tvrdil, že ji našli po letech zahrabanou někde na zahradě. No tu první a tu druhou ne. A to má 3 svědky, že mizela od cviček až po culiky. A... Jenomže jak byl nasraný, tak už si na to nespomněl do konce života, co jí řekl. Pak na to nepřišel ani děda, ani táta, ani já. To je škoda. To je škoda, protože ti splní co? No, počkej, tak teďka máme chvíli čas, tak můžeš něco zkusit a třeba něco přijde. Dva chvíli čas, to oni... Dobrý večer, mám tady připravit na vás Magic Box. No, ale to spíš bedínka taková. Ta bedínka je prázdná. V té vedince je lauterprt! Lauterprt! Ale já, když řeknu magickou formuli, šurry, murry, fuk, tak vyndám takovýhle kretén, mě to je úplně jedno. A já potřebuju, aby mi Mirek půjčil svoje hodinky. Tak. Já se mrknu. Ty, hola. To mi vám jmenuje, ne? Určitě. Já chodím do tržnice k panu Nuenovi. Pan Nuen je větev. No, větnamec. Takovýhle věci mi bere za půlku. On tam je furt v létě, v zimě, od rána do večera, furt. Já tam byl minulý týden v té Vánici. Nuen úplně holí záda. Já mu říkám, pane Nuene, nemáte išias? A on říká, nemám, zítra přivezu. Takže vložíme Mirkovi hodinky do Magic Box. Jsou tam, Mirku? Jsou. Až řeknete 3, až já řeknu 3, tak řekneme spolu magickou formuli šurry, murry, fuk. 1, 2, 3. Šurry, murry, fuk a hodinky jsou v prdeli, běžte zpátky. Máte si hlídat své věci, co mě do toho děkuje. Jak to malé jardele. A já budu potřebovat dobrovolnici. Tak. Takovou dobrovolnici. No. Tam je Ukrajina, schválně. Ano. Ano, červená mandragora. Pojďte k nám. Je to voda, pojďte k nám. Máme dobrovolnici. Pojďte k nám. Dobrý večer. Nemáte koukat jinam. Jak se jmenujete? Markéta, dobrý večer, Markéto. Markéto, dobrý večer. Pojďte za mnou sem. Naše kouzlo je jednoduché, to zvládnete v pohodě. Stoupněte si čelem, klidem, aby vás všichni viděli. Dámy a pánové,
asistentka Markéta se teď slíkne do půl děla. A já řeknu, protože Markéta nesnáší hluk motorové pily, přeříznu ji klasickým způsobem. Cože? Co? Se snad zbláznil. Já mám svatý klid, když jezdím sám, ty. To je zas taková masora, ty jsi takový hovado. Ježíš, máme náhradní program na štěstí. Markéto, nikam nechoďte, máme náhradní program. Úplně náhodou mám tady nůžtky. Nůžtky. A brvesky. Dva. Krátký a dlouhý. Já neumím nic provazat. Tak vař z vody nebo něco. Tak já zavřu oči a začnu vařit z vody. Já se soustředím a ten krátký zmizí. Marké, to jste asistentka, kouzelník? Tak mi řekněte, ty vole, co s těma mám dělat? Chytrá zase. Dej se na ten krátký. Máme jeden pro vás! Dámy a pánové, máme jeden pro vás. Je máme jeden konec. Ajď zlevo. Zavřu oči a jedu na druhou stranu. Zdravý, co tam bude. Ha, druhý konec. Máme dva konce a pro vás, který je zatím ve celku. Markéto, je to tady přesně uprostřed? Dvakrát než jednou řeš. Je to přesně, dobře? Vezměte si nůžky. Tady mi to přestříhne, ne? Ano? Teď se uvidí, kdo z nás bude víc na sračky, musí to být přesně na půl. Máme jeden, dva, tři, čtyři. Ještě se ptám, ty vole. Je to přesně, jo. Dvakrát, jo, je to přesně. Markéto, já proti chlastu nic nemám. Naopak. Ale tohle je rozdíl nějakých 37 cm. Nevadí, já to svážu. Lepší je mít provázek ve celku než na sračky. Co si jen cvrknul do trioly. A to jsem byl na malé a taky trochu na velké. Ale nestihl jsem si sundat kalhoty. Je to pevné, Markéto? Jako bejk, dobrý. Tak. Já si ten provaz namotám na ruku. Vemu krátký provaz. To je píčovina. Já si tomu muštky. Chytneme koneček, rozpotáme to. Čarodějnice. Hezky. Čarodějnice, Markéta! Jak si to dělá? Pak mi pomůžeš chytit, to z ní musíme vymlátit. Děkujeme za spolupráci. Čarodějnice, Markéta! Dobrý, dobrý. A tak, vememe. Vememe si tebe jako dobrovolný bůk. Kniha. Umí dobře. Co to je? Coloring book. Co barevný? Barevný knížka. No, ano, barevný. A nebo volně přeloženo, to může být taky. Omalo, to umí dobře. Omalovánky. Jaké omalovánky? Na hovno nevybarvený jsi. Se šaškama taky, ale jsou nevybarvený. Jsou nevybarvený, černobílý, nevybarvený. Tak. Tady jsou barvičky. Stačí udělat nad těma omalovánkama všema těma barvičkama a říct magickou formuli to mi ho vyndej. Prosím. To
to mi ho vyndej. Už jsou vybarvený. Už jsou vybarvený, to mi ho vyndej. A teď ještě jednou a říct, to mi ho fakt vyndej. Prosím. Fakt vyndej. Houtrnic! Další čaroděj! Díky za spolupráci! Děkuji. Dalšího dobrovolníka si vyberu náhodně. Náhodně znamená cihlou. Zavřu oči, aby někdo neřekl, že jsem si na někoho zasek. Hodím mezi vás cihlu. Kdo zařve, je dobrovolník. Pokud se nám stane, že dobrovolník nebude schopen chůze. To se mi to stalo. Dostal jsem za to 3 knedlíky ve druhý cenový s odkladem na 5 let. Jasně, tak ještě chviličku pokračuj a zase tě zavřu. To nevím, to fix. Tady to jsem. Co jsi řekla? Do nevětr... Do nevětr fix. Do nevětr fix. No. To není možný, že byl praděda takhle nasraný. Já jsem od něj nejsprostší slyšel sánky borový. On řekl si prababě, do nevětr fix, a ona zmizela. Ty brďo. Víme zaklínadlo? To splní, co seš. Hned si uděláme hezký víkend. Jo. Uvidíme se v pondělí. Počkej. Co to bylo za pecku? Ona už něco splnila někde. Kam jsi s tím mířila? Tam někam, ale... Tam ne, tam mám věc. Ty nám, jakého zvířátka se nejvíc bojíte? Pavouka! Kdybyste řekla hada, tak jsme prdeli, protože včera mi vylez a na zpátečku jsem mu přejel. To křupalo, já myslel, že je z něho nebo řecha. Ale pavouka máme. Je to sklípkan kubánský. Je mírně toxický, asi jako sašeň. Jmenuje se Bohumil. Říkali jsme mu Fidel, ale to byl nasraný ještě víc. A on jak cítí, že jsem ožralý, tak mě vždycky štípne, ale vy jste nic nepila, vy se nemáte čeho bát. Já přinesu Bohumila. Je, on spinká, dobytek. On je tady chvilinku sám, ty vole, a už spinká, hajzel. Jak si myslíte, že se vejde velký Bohumil tady do té přepravky Bohumilový? Tipněte si. Tak se podívejte, jaký velký Bohumil. Nepeste se. No! Moje ruka! Protože tahle je gumová. To se jenom takhle vystrčím. Kdybych byl hajzl, tak tam mám ještě gumovýho Bohumila. Protože 99% ženských řekne pavouk. Ne, ale teď to bude horší, protože já se tu dneska u mýho kamaráda. On je patolog. Jmenuje se Kovanda, dneska měl hodinu s medikama, přišel nalitej jako kráva. Takže celou hodinu řval na ty mediky, po pitvě je každej generál. Potřebuju, abyste tu ruku pošimrala na ty kosti. Katka se ničeho nebojí! Zatleskáme Katce! Hele! Kovanda, jak přišel nalitej dneska na tu patologii, na tu tý pitevny, tak říká furt, po pitvě je každý generál, a pak říká těm medikům, patologie vyžaduje 2 disciplíny. Za prvé odvahu. Strčil mrtvole prst do prdele a volíznu. A ty medici. Říká, za druhý postřeh. Prdeli se mě Lukazováček a volíznu jsem si prostředníček. A vzhledem k tomu. Vzhledem k tomu, že střízlivým asi. Však se to pozná, když člověk střízlivý. Nemáš. Měrku na volej, je tam volej, není tam volej, takhle se pozná, jestli člověk střízlivý nebo...